Chci vám ukázat. Jo! Chci vám představit dnešní hvězdný tým. Na prvním místě startuje. Pán továrník Roman Drábek. Ano. Na druhém místě. Učeň, Podradský Ondřej. Pojď. Tak nějaký triček, ne? Ty vole, Pořád jsem se ještě nevysekal. Ano. To je náš Honzíček, on chodí do té speciální třídy tam u nás, víte? No. Zkus váhu na přední noze, zkus držet. A náš postižený závodník to nevzdává. Ty potkan. No ty hnus, no tak za to nebyl moc klid, jste měl zařízný mezi půlkama. A závodníci nevydrželi psychicky nátlak olympiády a už tady máme první bitku. Máš to i s obecenstvem. Jděte do prdele! Hezky, ty, kdo to přijel. A koukej, jak si ho přetočí, jo? A už se můžeš zatočit. Ty vole.